Krásné ráno, já vás vítám u dalších zpráv. Romové z Rumunska se dostali do dalších problémů. Večer se utábořili na dalším památkově chráněném pozemku. Tentokrát kousek za Prahou u obce Husinec. Dnes je poslední možnost, jak se beztrestně odevzdat nebo zlegalizovat nelegálně drženou zbraň. Končí totiž půlroční zbraňová amnestie. Španělské úřady včera na několik hodin uzavřely námořní i vzdušný prostor kolem středomořského ostrova Majorka. Chtěli tím zabránit možnému útěku pachatelů bombového atentátu ve městě Palmanova. Díky mikročipu umístěnému pod kůží se po dlouhé době shledala zatoulaná fenka teriéra se svými majiteli. Ti ji naposledy viděli před 9 lety 1700 kilometrů od místa, kde ji našli ochránci zvířat. Pokud si počkáte ještě chvíli, tak bude taky pohádka Tupy a Binu a jmenuje se to Tupyho překvapení, tak se společně s námi určitě nechte překvapit. Krásné ráno.